Kolony aut a kamionů táhnoucí se na kilometry daleko. Přesně takhle dnes téměř celý den vypadala část dálnice spojující Teplice a Prahu. Kdo chtěl po D8 do hlavního města, musel se obrnit velkou trpělivostí. Jedeme z Litoměřice 2 hodiny. Na 18. kilometru ve směru na Prahu policie veškerou dopravu odkláněla. Objízdné trasy se ucpaly, řidičům nezbylo než čekat. A tohle už je důvod. Zdemolovaná hromada plechů, která bývala stříbrnou fabí, na 11. kilometru de facto sešrotovala cisterna. Uvnitř v tu chvíli seděli 4 mladí lidé. Mladý muž v osobním autě byl zaklíněn a ještě na místě svým zraněním bohužel podlehl. Dalšího muže a 2 ženy rozvezli sanitky a vrtulník do nemocnic. Ještě během transportu však jedna z dívek zemřela. Byla škoda na vozidlech odhadnutá zhruba na 1 000 000 korun. Jak se nehoda stala, teď policie vyšetřuje. Když ale kamion do Fabie narazil, stála zřejmě Ukrajinice. Těžká nákladní souprava skončila po nárazu na boku v příkopu. Převážela pro nás neznámou látku. Náklad bylo třeba přečerpat. Co bylo uvnitř cisterny, ale nebyl maďarský řidič schopen nikomu říct. Nakonec se ukázalo, že šlo o neškodnou přísadu do izolační pěny. Dálnici se podařilo zprůjezdnit až po 16. hodině. Ondřej Špalek, Televize Nova.